Takhle jste to tu našla? Když jsem přišla domů. Ano, a v kolik to bylo hodin? Nějak kolem 16:30. Pracuju v samoobsluze jako pokladní. Měla jsem raní, dělala jsem do 3 a ještě jsem se zdržela ve městě. A co všechno pořešujete? Myslím, že jenom vkladní knížku. A byla na heslo? Ne. Normální, teda výherní. A ze který spořitelný? Z hlavní na Václaváku, mám to tam blízko do práce. A číslo znáte? Ne. Na jaký jméno byla vystavená? Na jméno dcerky. Promiňte, Alice Hrivňákové. Já nemůžu pochopit, jak se sem loupali. Okna byly zavřený, dveře zaklapnutý, zámek je v pořádku, já to nerozumím. No a jak jste na to vlastně přišla, paní Hrivňáková, že se vám sem někdo vloupal? Jak to jak? Samo se to přece neudělalo. No, samo se to neudělalo. Máte pravdu. Kdo všechno má klíče od domu? Jenom my dvě. Žiju jenom s dcerkou. Byly to její peníze. Šetřila jsem pro ní. Alice to věděla. A vaše dcera je teď kde? Myslím, že se ještě nevrátila ze školy. Chodí tady do gymnázia. Je to moc hodná holka. Má samý jedničky. Jak já jí to řeknu? Není tohle to náhodou její školní taška? Ano, je to. To je, ale to by znamenalo, že Alice přišla ze školy domů a... že by mohla vědět něco víc tady o tomhle, že? Dovolte, ale to snad... Proč by Alice... Já nevím, paní Hrivňáková, proč by to Alice dělala, ale víte, ono... Lecos nasvědčuje tomu, že tady vůbec nejde o vloupání. Možná tu někdo byl. Alice? Tak ne, spolužačka nebo kamarád. Dobře, ale tak hodí s někým. Jako s nějakým klukem. V tomhle směru ji vychovávám dobře. Hrozně nerad vás vyrušuju, ale stala se vážná věc. Vaše spolužačka Alice Hrivňáková je od včerejška nezvěstná. Když se vrátila včera ze školy, tak z neznámých důvodů odešla z domova. Pravděpodobně také se svojí spořitelní knížkou, ze které pak byl vybrán celý vklad. Samozřejmě není vyloučeno, že se jí mohlo něco stát. Podívejte se, vy jste s ní včera určitě někdo mluvil. Buďte tak hodní a řekněte mi všechno, protože každá maličkost je teď důležitá. To jste najednou všichni o něm měli? O přestávce toho namluvíte dost. No, ona asi neměla žádnou kamarádku. Bauerová. To má pěkný triko, že jo? Bauerová, říkala jsem ti tisíckrát, že se tak výstřední trička do školy nenosí. Ale ne, já jsem to tak nemyslel. Má... Stejný triko jako Alice. Ale Alice včera to tričko neměla. Já vím. A vy spolu kamarádíte? My spolu chodíme ze školy, protože bydlíme kousek od sebe. Ale Alice se mnou včera nešla. Proč? Říkala, že si musí něco vyřídit a že neví, co má dělat. S čím? Ale víš.
měla novýho kluka. No, jde. Koho? To mi neřekla. Akorát se se mnou radila, jak to má říct Pavlovi, protože s tím chodila dřív. Teda v Havránkovi. Já jsem nic neukrát! Byl jsi u Hrivňáku v bytě? Jo. Ale za nic nemůžu. Pohádali jsme se, já šel domů a od té doby jsme se neviděli. Kolik to bylo? To bylo asi ve 3 odpoledne. Zmizela vkladní knížka. Nic jsem nevzal, to už jsem vám řekl. Nic jsem neukrata. Alice taky ne. Ale jsi poslední, kdo s Alicí mluvil. Tak o čem? Rozešli jsme se. No tak, Pavle, pochop to. Asi se k sobě prostě nehodíme, no. Tak s takovouhle pitomostí na mě Alice nechoď. To není pitomost, já... Já to myslím vážně. Co je to za kluka? To je přece jedno. Já s ním chci chodit. Ale jak to můžeš tak rychle tvrdit? Teď chodíme spolu o druháku a ty najednou děláš, jako by mezi náma nikdy nic nebylo. To není pravda. Ty sám moc dobře víš, že to není takový jako ze začátku. A já jsem se snažila na mou duši, Pavle, já jsem hrozně chtěla, jenomže... Víš, to ve mně tak nějak rostlo a... Potom já, když... Já si neumím vymáčknout. Pavle, já ho mám hrozně ráda, víš? Kdo to je? To... Já se odsunu hned, dokud mi to neřekneš. Tak kdo je to? Pust mě! Co je ti potom? Ale... To přece není možný, teď já tě mám pořád rád. To bys přece poznala, kdybych tě lhal, ne? Co proti mě máš? Alíku, někam se spolu vyjedeme jako tehda. Přece my dva... Pavle, prosím tě, nezlob se na mě, ale... Ono to opravdu nemá cenu, víš? Ale já udělám všechno, co budeš chtít. To je hrozně protivný, když se kluk doprošuje. Nezlob se, já už musím jít, víš? Za ním, že jo? Ale nezmizíš, já ti něco řeknu. Ty ani nevíš, čí seš. Co to meleš? Hrivňáková tě adoptovala, protože nemohla mít děti. A tví rodiče o tebe nestály. Kecáš. A tak zase byla skvěle, přestaň dělat foukanou slečinku, jo? Kecáš, viď? Protože máš vztek. Jen si na to klidně zeptej. Já se nepotřebuju na nic ptát. Já mám všechno. Černý na bílým. No podívej se, Alice Hrivňáková. To nic nedokazuje. Pavle, ty jsi hnusný lhář a mizera. Prosím tě, proč bych tě lhal? No, proč? Protože mě chceš urazit, protože mě chceš udělat bolest. Ale já ti něco ukážu, rozumíš? Tady, tak. Podívej se. Vidíš? Vysvědčení od 1. do 9. třídy. Alice Hrivňáková. Všechno je Alice Hrivňáková! A jasně, že máš stejný jméno, když jsi až adoptovaná, ne? Jsi hnusnej podrazník, pane. Ty jsi strašně hnusnej podrazník. Já něco ukážu. Ale ty mě nevadí, že jsi adoptovaná. Podívej se. Tady máš spořitelní knížku. Na moje jméno. A jestli ti to nestačí, tak ti ještě něco ukážu. Tak. Teď jsem to našla, aby si věděl. Vidíš to? Rodný list. Matka Anna Hrivňáková. Ale... Tak se podívej, kde byl vystavený. Rok po tvým narození.
jsi mi to říkal. Já... To není pravda, myslím, že je! To nemůže být pravda, já ti říkám, že to nemůže být pravda. Protože moje máma by to nikdy neudělala, rozumíš? Nikdo by mi to řekla! Řekla by mi to, určitě by mi to řekla, nebo ona by mě nechala takhle trápit. Moje máma by mi to řekla! Promiňte. Pak Alice skočila do autobusu a odjela. Tu vkladní knížku sebou určitě neměla. Vyběhla jen tak, měla prázdné ruce. Měla prázdné ruce. A co domovní dveře? Zabouchnul si za sebou? Ne. Nechal jsem je do kořán. Alice vyběhla z bytu o chvilku dřív než ty. Taková chvíle může na sebrání knížky stačit, nemyslíš? Ale vždyť už jsem vám všecko řekl. A jak ses vlastně dozvěděl, že Alice je adoptovaná? No, od našich. Jednou na to přišla náhodou řeč, ale... Jak se to dozvěděli oni, to sám nevím. Vlastní, nevlastní, tež. Co to je? Prosím. Rozhodující snad je, aby dítě mělo péči, výchovu, domov a to všecko Alice měla. Vždycky. Můj manžel zemřel, když jí byly 3 roky a od té doby žiju jenom pro ně. Dávám jí první, poslední. A možná i víc. Promiňte, paní Hrivňáková, já nepochybuji o tom, že jste vzorná matka. No ale mým úkolem je najít Alici a zjistit, jak to bylo s tou vkladní knížkou. Mimochodem, kolik na ní vlastně bylo? 10 000. Těch 10 000 včera někdo vybral. No ale minulý týden... Minulý týden těch 6 000 jsem vybrala já. Z knížky vaší dcery. To byly moje peníze, ne? Samozřejmě, samozřejmě. Poslyšte, jestli mě podezíráte, že ztrátu té vkladní knížky jenom předstírám, tak to jste teda na omylu. S kým se Alice stýkala? Měla nějaký kamarádky? Chodili sem k vám? Ne. Stačili jsme si sami. No, jenom v pátek chodila vždycky s partou tančit a... Chodila tančit, já o ní mluvím v minulém čase, jako kdy... Prosím vás, dejte mi cigaretu, já nemám doma. Ne, já nekouřím. Já taky nikdy nekouřila, až teď poslední dobou. No, a nemohla Alice přespat někde u příbuzných? No... Jenom u babičky v Liberci, ale tam jsem už telefonovala, pochopitelně, 2x. Podívejte se, paní Hrivňáková, Alice tančí s chlapci. Chce se líbit, to je naprosto pochopitelné, je jí skoro 18. Já si myslím, že už určitě měla nějaké nápadníky. Ne. Vážně, ne. Žádného neměla. Víte, že měla? Dokonce 2. Ne, tak tomu prvnímu už sice dala košem, ale toho druhého, toho bychom potřebovali najít.
Zase je dobře, že už jsi tady. Tak. Děkuju. Alice, proč jsi mi to neřekla? Co? Všechno už přece víš. Jde o tu vkladní knížku. A jako? Podívej, dneska ráno byl u nás ve škole nějaký chlápek z kriminálky. No a ten říkal, že se u vás ztratila vkladní knížka. Ta moje. Ale já jsem ji nevzala. Počkej. Ta vkladní knížka zůstala ležet mezi tím bincem na zemi. A... A? Ty mi nevěříš. Ale Alice. Věřím. To víš, že ti věřím. Ale pochop to, jedu v tom s tebou. Včera to bylo něco jiného. Přišla si, jestli můžeš přespat u nás v Faltánku. Já jsem byl samozřejmě pro, ale dneska se ten poručík ptal, jestli náhodou o tobě někdo neví. No já jsem ani necekl. Jenomže oni po tobě pátrají a já tě kryju. Tak to řekni rovnou, že máš strach. To snad ne. Ale ty by si měla zajít domů, omluvit se mámě za to, co jsi udělala. Nejdřív by si měla zajít na kriminálku. Ale proč? A ničeho se neboj, teď ten chlápek je sympaťák. Jenomže jak já jim dokážu, že jsem tu vkladní knížku nevzala. Proč bych brala vlastní peníze? To je přece pitomost. No, ale o to přeci nejde. Jde o to, abys neměla ještě větší průšvih. Anna Hrivňáková, narozená 1935 v Praze, patří mezi nejlepší pracovnice v samoobsluze. Teda patřila. V poslední době totiž... Počkej, Věro. To v poslední době, jo, se u ní vyskytuje nějak moc často. Tak v poslední době třeba začala kouřit. Ale celý život střádá dceřina věno, ale v poslední době klidně jde a vyvede z toho 6 táců. A co ty tam máš u té poslední době? No v poslední době přišla dvakrát pozdě do práce a hlavně kouká, co nejdřív vypadnout. Hele, slyšel jsi někdy termín strach ze zavírajících se dveří? Jo, to znám z metra. Já počkej, to je něco jiného. To je prej pocit, že člověk už nikdy nic v životě neprožije a touhá za každou cenu z toho života ještě něco získat, jo? Když se ty dveře zavřou úplně. To si řekl moc krásně, jako básní. Jenže já bych si to pokusil vyjádřit poněkud stručněji. No. Ta ženská má nějakýho chlapa, to je to její v poslední době, rozumíš? To řekl moc decentně. No. Já jak tě znám, tak už si určitě šmedil po podrobnostech. No to víš, že jo. No podívej, heleď. Ten chlápek prej na ní čekává den co den před krámem a pak spolu odcházejí. Já jsem si chtěl malinko omrknout, víš? Jo. No, ale měl jsem smůlu. Ona taky, čekali jsme tam spolu půl hodiny, ale... Pardy. Jenže jí to naštvalo daleko víc, než mě, víš? No včera prý taky nepřišel, jak mě sdělili důvěrně její kolegyně ze samoobsluhy. To víš, znáš ženský, takový ženský románek, to je pro ně záležitost číslo jedna. Všecko mají v merku, víš? Popis toho chlapka. Moment. No, prej zachovalej padesátník, fešák, elegán, zbytek vlasů, co má na hlavě, to tmavý. A jak mi sdělila učnice Zdenička, má takovýhodle kníra. Najdi mi výpověď toho Havránka, prosím tě. Havránka, jaký Havránek? Havránek, znáš ho, ne?
Jo, Havránek, ten mladý, jak tady... Ano, ano. Vím, co povídal, že když vyběh z toho domu, jo, tak se srazil s nějakým knídatým chlápkem. Jo, tady. Snad chtěl hodit něco do dopisní schránky, já se ho moc nevšímal, jen jsem se mu omluvil a běžel dál. No. Co ty na to? No jako nápad je to výborný. Až na takovou maličkost, víš? A to? No podívej, jakože dva lidi, kteří se spolu denně stýkají, si asi těžko budou dopisovat. A navíc si tu korespondenci doručovat osobně. No, když mě by do toho ten fousáč tak pasoval. Počkej, kerej, ten její nebo ten s tím dopisem? Ale oba. Zvlášť, že by to byl jeden a ten týž. Jo tak, tak jako ty jako myslíš jako a říkáš? Žádný šeršel a fam? Ale jak říkával detektiv Hulík blahé paměti, za vším hledej fousáče, tak? Děkuju. Výborný kafe. To jakože voní báječně. Děkuju za poklonu, ale kvůli tomu jste jistě nepřišel. Ne, to ne. Podívejte se, jestli mi chcete říct něco nepříjemného, tak vás moc prosím, abyste to udělal rovnou. Ony takové ty pozvolné, ohleduplné úvody člověka obyčejně rozruší víc, než když se tu nepříjemnou věc dozví najednou. Ale jistě. Neměla jste včera ve schránce nějaký dopis? Počkejte, bylo toho víc. Psaní od mé matky, knížka, teda lístek na knížku z klubu čtenářů, složenka na pojistné. Ne, já myslím, spíš dovolíte, něco, co nepřišlo poštou. Tomu nerozumím. No, víte, my máme zjištěno, že nějaký muž včera házel do vaší schránky dopis. O tom nic nevím. No, on mohl báčně využít okolnosti, rozumíte? Bytové i domovní dveře zůstaly nezavřené, takže on se mohl krásně dostat až sem k vám. Žádný takový dopis ve schránce nebyl. No, mě teda vůbec nezajímá jeho obsah. Já vůbec nedostávám dopisy, které by vás mohly zajímat. Já se si špatně vyjadřuju, paní Hrivňáková. Mě s dovolením vaše korespondence vůbec nezajímá, víte, ale ten muž, co vám házel do schránky nějaký dopis. Žádný takový dopis ve schránce nebyl. Já nevím, proč bych vám to měla zapírat, i kdyby mi nějaký muž psal. No, to se nedá nic dělat. Musíme po něm pátrat dál. Je opravdu výborný kafe. Já jsem si až do dneška myslel, že kolega Lebeda dělá nejlepšího Turka na světě, ale to je břečka. Teda to, co dělá kolega Lebeda. Co to bylo za člověka? Kolega Lebeda, no to je. Ne, ten s tím dopisem. No podle popisu svědků asi tak padesátník. Ale šarmantní, elegantní. S nápadným knírem. Kdy tu měl být? Okolo třetí. Zrovna když vaše Alice vybíhala z domu. Žádné psaní jsem nedostala. A ten popis nic nepřipomíná vám? Ne. Je to líto, paní Hrivňáková, ale my bezpečně víme, že na vás někdo čekává, když končíte zaměstnání. No ano. Ale ten člověk tady s tímhle vším nemá vůbec nic společného. Doufejme, že se nemýlíte. Naschledanou. Já se ještě vrátím, paní Hrivňáková, ale tentokrát už s Alicí. Jistý mladý muž mi totiž
řekl, kde bych ji našel. Počkejte. Vem si aspoň kousek šunky. Musíš něco jíst, podívej se na sebe, jak vypadáš. Já nevím, Honzo, ale asi si neměl za tím poručíkem chodit. Teta Plky. Jde po mně kriminálka, to zní, viď? On je vážně moc fajn. Co jsi mu vlastně řekl? No... Já jsem vešel, on se na mě podíval a hned mě poznal. Hele, hele, student ze 3. A, čtvrtá lavice u dveří, co? Tady vždycky, když jsem se ráno na něj podíval, tak začal honem hypnotizovat okna, že jo? Jste si toho všimnul? Ne, teď je úplně jedno, čeho jsem si všimnul, ale důležitý je, s čím jsi přišel ty. Kozice. Alice nic neukradla. Jak to víš? Řekla mi to a já jí věřím. No, tak... Prosím. Tak mi pro změnu... Řekni... Kde... Kde je? No, podívej se, já Slovenec nejsem, ale když ti řekla, že nic nevzala, tak... jste spolu asi mluvili a... tím pádem víš, kde je? Stejně pocit, že jsi přišel jenom proto, abys mi to řekl, ne? Co s ní uděláte? Jako jestli nezavřeme třeba. Přece jí věříš, ne? No. Tak jsem mu řekl, že jsi tady. A on za tebou přijde. To je ostuda, abych se radši neviděla. Počkej. Ty mě tady necháš. No tak, ty můj cukr. Tak to je Alice Hrivňáková a to je Petr. Je teda poručík Koubek. To je náhoda. Já jdu tady kolem zrovna se podívat, jak se Honzo vede a jdu tady Alice, jo. Já už jsem jí řekl, že přijdeš. To ti povedlo teda. Já jsem tu vkladní knížku nevzal. Když jsi ji nevzala, tak proč jsi tady v té zimě a nejdeš k mámě? Doma máš snad větší pohodlí, ne? Já teď domů nemůžu. Proč? Já se stydím. Po tom všem, co se mámě udělala, já jsem jí rozbila její zamilovanou vázu. A utekla jsem z domova. Určitě o mě měla hrozný strach a... I když jsem tu vkladní knížku nevzala, tak za to vlastně můžu. Já vůbec nevím, jak to všechno mám mě vysvětlit. Já jsem tak hrozně blbá. Tak víš co, Alice? Tak tam budem spolu, no. Když jsi nic nevzala, tak se nemusíš bát. A kvůli jedné absenci ve škole se snad svět nezboří, ne? Já se stydím. Kdyby ses měla zrovna čím chlubit, to nemáš, ale kdo občas nešlápne
vedle, že jo? Tak půjdem. Jo, ještě bych se tě na to něco zeptal. Ano. Honzo, prosím tě. Jo, jistě. Poslyš, když jsi vybíhla z toho domu, nevšimla jsi náhodou nějakého pána s knírem? Pana Mužíka? Toho myslíte? Mužík? To je kdo? To je maminčin přítel. Já jsem je jednou potkala, maminka mi ho představila, ale víc o něm nevím. Dělal na mě dobrý dojem. Seriózního člověka, pozorného, energického. Tak jsem začala uvažovat, že mám taky právo na trochu víc, než jenom sedět v kase nebo se točit kolem domácnosti. Ale stejně jsem váhala, co rozhodlo, to byl strach. Strach z osamělosti, která přijde, až se tu jednoho krásného dne objevíš a s naprostou samozřejmostí mi oznámíš. Tohle je Honza za mami. Nebo... Jak o něm víš? O kom? O Honzovi. No, na méně nezáleží. To Honza, Jirka, Tomáš. Kdy pak mi ho přivedeš ukázat? Třeba hned. No, no tak. No, zítřka by to nepočkalo. Ty jsi ten nejbáječnější máma na celém světě. I když jsem jenom... Ale prosím tě, neříkej nikdy to pitomý slovo, já... Tak. Strašně nechtěla, aby si myslela, že všechny ty pitomosti jsem udělala jenom kvůli tomu. Já jsem se v první chvíli hrozně lekla. Já se najednou zdálo, že vůbec nic nevím, víš, ale co na tom bylo nejhorší, bylo, že mi to Pavel řekl ze vzteku. Tomu se přece říká rána pod pás, viď? Já jsem ti to měla říct první a včas. Já ti měla strach. Já mám pořád z něčeho strach, to je... Teď taky. Teď mám strach z toho... Snad ne z toho poručíka. Z něho ne, ale z toho, co si pomyslí, až zjistí, že jsem nalítla jak... takovýmu mužskýmu, kterýmu půjčím 6 000 a on se pak už ani neukáže. Teď je to... Mužíkovi. Co to prosím je? To je odznak kriminální služby. No, promiňte, prosím vás, ale já jsem dosud jaksi neměl tu čest. Jo, to jsme si zjistili, rejstřík máte čistý. Zatím. Pojďte. Prosím, pojďte dál. Koukejte, pane Mužík. Doba je pokročila. Slušní lidi jsou už dávno v posteli, tak aby jsme to zbytečně neprotahovali. Ano, ano. Prosím, zajistě. Znáte jistou Anu Hrivňákovou? Aničku? No jistě, že ano. Vy jste je viděla naposled? Víte, koncem týdne. Prosím, pozit. Tedy koncem minulého týdne. Ale snad se ani si něco nepřihodilo, prosím. No vy jste se s ní zkrátka přestal stýkat ode dne, kdy vám předala těch 6 000 korun, že jo? Ne, prosím, to je půjčka, kterou... No to víme. Kterou
čestně do haléře vrátím. Proč pak jste včera ani dnes nečekal jako obvykle na paní Hrivňákovou a nedoprovodil ji ze zaměstnání? Já jsem byl, prosím, zaneprázdněn, naléhavé úkoly. No, ty vám ovšem nezabránili, abyste byl včera kolem 3 hodiny odpoledne před domem, kde bydlí. Co já? Ale mužiku, kdybychom to měli bezpečně zjištěný, tak se touhle dobou se nebudeme štapicírovat. Tak co jste tam dělal? Já jsem, prosím, Aničce chtěl říct, tedy sdělit jí, že... Jakým způsobem? Dopisem, prosím. Písemně, že jsem jaksi zaneprázdněn. No. Zkrátka, když jste jí připravil těch 6 000, tak buď s Bohem, lásko má, již nespatříš mě, víš. Ne, prosím, to ne. Moment, já... Dopise byly i ty peníze, prosím. Prosím, tady. K tomu nerozumím. Když ona Anička, taková dobrá duše, no. Co vy jste to mužiku za sentimentálního sňatkovýho podvodníka? No, on si to pan mužík taky mezi tím rozmyslel, že jo. Můžu vědět proč. To vám prosím, to opravdu, to nemůžu vysvětlit. A víte, že já jo. Naskytla se vám lákavá příležitost. Otevřený dveře. Tenhle dopis, ten by prozradil, že jste se motal kolem Hrivňákovic domu zrovna ve chvíli, když se tam něco ztratilo. A příležitost, pane mužík, ta dělá... Ne, já nejsem zloděj. Nejsem. Prosím, pokud je o tyhle peníze, tak já přiznávám, že jsem neměl jaksi ty nejčistější... Tak dost! Jsem. Kde je těch 10 000? Já o ničem nevím. To ten kluk, co vyběhl z domu, ten musel vzít tu knížku, to, ten kluk. Ale. Jakou knížku, pane mužík? Vy jste přece řekl, že u Hrivňáku někdo sebral, že se tam něco ztratí. Ale, mužíku, takhle se nechá doběhnout. On to neřekl, já to neřekl. Vy jste to řekl o té knížce, tady nikdo o žádný knížce nemluvil. Člověče, vy nejste formát ani na zlodějinu, ani na zapírání, ani na podvody. Já bych se stadil, že ty peníze máte tady někde schovaný. Můžu hádat 3x, jo? Ve stole, tady nejsem, ve stole. Pod kovercem. No tak pod madrací. Co? Alice, to mi nemůžeš dělat. Ahoj. Co to je? Abrakadabra. No tohle. To mi pro tebe dala máma. To koukáš, no, vidíš? Jej. Yes? Co se upejpáš? Já se neupejpám. Máma mi všecko řekla, víš? Co se stalo, když jsem se narodila, že mě rodiče nechtěli. A já už o nich vůbec nemůžu říkat, že to jsou rodiče. Máma na mě byla vždycky hrozně hodná, děsně. I když jsme v poslední době každá mysleli spíš jenom na sebe. No, budeš taky někdy myslet aspoň trošičku na mě. Proč myslíš, že jsem za tebou utíkala, když mi bylo nejhůř? A proč si myslíš, že jsem ti tu schovával, když po tobě všichni pátrali, co? Tak to bych taky ráda věděla. Teď chci pusu. Sladkou.